A zdar lidi, vítám vás u našeho dalšího videa, já jsem Angel a je tady s námi opět Avovi. Opět nebo konečně? Opět a zas. Ne, tak asi takhle, tohle video je jedno z našich první informačka to není, to už jsme točili. Tak prostě informačka číslo X. To jak to tady vypadá, tak to tady vypadá, protože to jsme postupem času to takhle Avovi s LSDčkem vytvořili. Oni na tomhle server chodili celkem často, když to já jsem se místo toho flákal třeba ve své práci a podobně. Tudíž já na tomhle neměl žádnou práci. A pak ještě druhá věc, měla by tady být voda, jenomže tady není, protože máme s Avovim nějaký špatný texturpek. A teď k důvodu, proč jsme zde. Avovi, začni mluvit. Na kanále YouTube jsme překonali 100 odběratelů, přesněji 115. Já se mezi tím najím. Dobrou chuť. No a 30 000 lidí, za což vám strašně moc děkujeme, jste úžasní a... A rozhodli jsme se vyhlásit soutěž. A to bude soutěž zahrát si s náma. Už jsme tohle, co Angel zmiňoval v tom videu, Dinosauři a magie číslo 9. Ano, správně. Ale... Chvilku vydržte, za chvíli jsem zpět. Nazdar, takže jsme zpět a teď mluví zase Avovi. Kde jsme skončili? Mluv! A kde jsme skončili? No, kde jsme skončili asi, když jsi jim říkal, že... Počkej, dámy a pánové, vydržte chvíli. No, díky, ty jsi mě fakt poradil. Ne, skončili jsme u toho, že jsme se rozhodli vyhlásit soutěž na YouTube, abyste si s námi mohli někteří zahrát. Kdybyste chtěli teda. A pokud tady bude volné místo, tak si budete moct zahrát i na tomhle serveru. Záleží na tom, jak budu mít já v provozu počítač a kolik lidí se přihlásí. Ale ještě to nemáme domyšlený, takže počítejte bližší hodně jakože informace. Ne, počkáte, jak jsem to chtěl říct. Bližší informace budete mít na našem Facebooku. Jo. A bylo tak do týdne nebo do dvou nejpozději, že? Že tak za dva týdny se vám tam přijde na Facebooku pozvánka na akci. A teďka, jak soutěž bude probíhat? Jednu, dvě, tři zkoušky, které se budou týkat našich videí, třeba odpovědět na nějaké otázky. Kolik dinosaurů zabil Angel v sérii Dinosauři a magie? Cože? Kolikrát zabil Angel Avoviho ve všech sériích a podobně. Takže, hlížejte videa, ale počítejte s tím, že do těchto speciálních dílů. To ještě nemáme počet odběratelů. Brát... Cože? A to ještě nemáme počet odběratelů, aby nám psali o tohle. No, já si myslím, že jo. Takže. Tak si to myslí, ale já teda jsem se rozhodl tak, že byste nám napsali všichni, kdo s náma chcete hrát do... jak se jmenuje, do zpráv na YouTube nebo na Facebooku. No to napíšou, ale... A napište, co o nás víte a tak dále. Aspoň něco takového, jsme se tak nějak rozhodli. No a jestli nás sledujete teda už od začátku, jestli o nás víte hodně a proč byste s náma chtěli natáčet a důvod a my vybereme z vás jednoho nebo dva a za jeden nebo dva týdny vám na Faceu vyjde pozvánka, takže ježi, tam utekla kráva. Ty vole. No. Počkej, my budeme na Facebooku rozesílat poznámky, počkej, tam uteče kráva. Ne, to je jedno. Že na Facebooku vám vyjde status, kde vlastně bude, koho jsme pozvali. A podle toho vy nám napíšte do zpráv na Facebooku nebo na YouTube a my vám odepíšeme na Skype, naše hamači a přesto si podle toho potom zahrajeme. A Vovi. Ne, ticho. No, v klidu je to vystřižený. Ale... co jsem to chtěl? Já jsme skončili. No, asi ještě jedna věc za hejtování Angela, že mluví jak pětiletý děcko, tak se nebojte. Serte na pětiletý děcko, já jsem pětiletý děcko. Navíc mě těší, že mi to říkáte, protože kdyby mi bylo pět, tak jsem šťastný. Ale to neřešme. No, prostě mu pět ani zdaleka není. Ne, máš pravdu, je mi 10. Ne, fakt. Vy starší než já jsem říkal svůj věk. Avovi, takže... Avovi, drž hubu. Jsme se dohodli, že nebudeme našim milým odběratelům říkat svoje osobní informace. Bych taky mohl říct, že včera v posteli byl dobrý. To není osobní. Počkej, to je taky osobní. To ty víš. Co když jsem tam byl s někým z našich odběratelů? Nebo...
Sakra, asi by se měl naše odběratelky víc hlídat. No to je jedno, ať tady nekecáme trapně. Děkujeme, že nás hlížíte, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud u nás ještě nemáte odběr a chcete ho, klikněte na tlačítko přidat k odběru a pokud si chcete zahrát s námi na tomhle serveru, tak se určitě ozvěte někde na Facebooku, nebo na YouTube, nebo někde, ale spíš na Facebooku. Pokud se vám naše video líbilo, dejte like, pokud u nás ještě nemáte odběr a chcete ho, klikněte na tlačítko přidat k odběru. No, takže se mějte. Těšíme se na vás u dalšího videa. Čau. A prdelky, a sledujte náš kanál, protože i na Facebooku, protože se tam kdykoliv cokoliv může změnit a nejnovější informace dostáváte právě tam. Takže šup na Facebook, kliknout na profil, odebrat přátel nějaký kamarády a přidat si Avongel. Takže se mějte, opatrujte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čau.